Ahoj děcka, dnes můžeme v kostele slyšet číst tato slova proroka Izajáše. Pán Hospodin mi dal dovedný jazyk, abych uměl znaveného poučovat utěšujícím slovem. A tobě teď Ježíš říká, kdo v tvém okolí potřebuje utěšit či povzbudit? Poté, co Ježíši odpovíš, zaposlouchej se do těchto jeho slov. Děkuji ti, že ti na tomto člověku záleží. Mnohokrát jsem povzbudil a potěšil já tebe, tak víš, že to stejné můžu udělat i pro něj. Moc mě těší tato tvá důvěra. Nesklamuj. Posílám ti svého svatého ducha a on ti dá vhodná slova. Ať vám žehná ten, který nás těší a povzbuzuje. Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Dnes napiš písmenko B na 15. pomlčku v bublině u Ježíše.